Ahoj, jsem Petr Beníšek a rád bych vám představil nový koncept sportovní přípravky a základů karate. V dnešní době se z mnoha rozličných důvodů, které všichni dobře známe, ať už jsou to počítačové hry, televize, telefony, tablety, omezuje množství spontánní pohybové aktivity. U mladé populace se razantně snižuje pohybová gramotnost. Dříve běžné činnosti, jako udělat kotoul, vyšplhat polaně nebo zvládnout atletickou abecedu, to je dnes pro děti spíše výzvou. Proto jsme se rozhodli upravit koncept tréninku tak, aby byl největší důraz kladen na získávání kompetencí k širokému spektru sportovních činností. Ty jsme strukturovali do následujících podskupin. Atletické a gymnastické dovednosti, kondiční a silové, reflexy, uchopování a ovládání míčků, úpolové hry a základy karate, no a taky aktivní nácvik koncentrace formou meditace a kontrolovaného dýchání na konci každého tréninku. Jen vás musím upozornit, že nejsme kroužek. Cítíme se být součástí vzdělávacího procesu, kde děti získají dovednosti a návyky, které je budou provázet celý život. Pro někoho to může znamenat posílení zdraví a zlepšení kondice, pro jiného získání sebevědomí a někdo bude chtít reprezentovat naši zemi na závodech. My jsme tu pro každého, abychom mu pomohli jít si za svým snem, ať je jakýkoliv. Os! Jo, a nebojte se klást dotazy pod video, na Facebook, nebo nám prostě zavolejte.